Fotbalisté Olomouce na Ondrášovka Cupu postoupili do zlaté skupiny z druhého místa. Naposledy porazili Žilinu 3-1. Kluci, dal někdo nějaký pěkný gol té Žilině? Já jsem dal, že jsem si zpracoval míč a trefil jsem to přímo k tyči. Brankář jako vykopl špatně hráčovi ze Žiliny a já jsem to dával z půlky do prázdna. Říkali jste, kluci, že včera jste odehráli zajímavý zápas proti Líšni. Golman chytil v posledních minutách penaltu, tak co se tam stalo? Za co vůbec byla ta penalta? Svoří tam zafauloval. To nebyl faul. No a potom vlastně, jak jsi chytil teda tu penaltu? No a kopil to doleva. Potom, co jsi chytil tu penaltu, tak ještě mohl někdo rozhodnout v posledních vteřinách, ale byl sfaulován, tak co se stalo? To on mi dal kolenem na koleno. A pak jsem musel jít do nemocnice tady. Jaký je, kluci, vlastně cíl teďka do té zlaté skupiny? Teďka musíme vyhrát. No tak ten cíl do té skupiny je dávat hodně gólů a jestli chceme vyhrát, tak fotbal je rychlost a technika. A prvních 4 míst. A hodně střílet. Pojďme všichni z Olomouce! Roz dneskáme stadion! Zvedněte ruce! Zvedněte ruce! Začněte tleskat! Začněte tleskat!